Sero a vítám vás u další recenze. Opět to byla trošičku odmlka od recenzí, protože jednoduše ty videa jsou docela dlouhý na zpracování, ačkoliv to nevypadá, nejsou nějak strašně prostříhaný, tak každý to video dělám fakt aspoň tak tu hodinku až dvě a já toho času opravdu teďka v tomhle mým období nemám. Takže proto jsou jenom replaye. A nebo taky nejsou žádný videa, záleží to podle času. Každopádně tentokrát se podíváme na francouzskou desítkovou hevinku AMX 50B. Je to tank, je to z poslední přidané linie, je to francouz teda. Když se podíváme na Tech 3, začínáme na Renaultovi a jdeme přes ty Dčka, Bčko, BDR, který teďka dostal ten hodně signifikantní nerf, protože měl DPM stejně jako E25, takže tohleto dělo už nemá 20 ran za minutu, ale pouze 9. Arl, opravdu výborný stroj, recenzoval jsem ho, tohleto AMX na to recenze nebyla, protože a jednoduše jsem s ním odehrál malinko bitev, nebavilo mě, skipl jsem ho, na 50 recenze byla. Docela dobrý stroj s velmi, velmi výkonným zásobníkem, ovšem hodně těžký na hraní. Na 9 recenze teprve bude, paradoxně bude na 9 recenze až po té 8, až po té 10, takže nejdřív bude 5B a pak až 5120. Materiál na tenhle tank mám natočený už strašně dlouho, ale prostě jsem se k tomu ještě nedostal. No a pak 5B. Padebečko disponuje stejně jako všechny tanky, v podstatě od týru 8 výš, disponuje dvěma faktory, vlastně třemi faktory. To, že nemá a v podstatě žádný pancíř, že je pohyblivý a že má zásobníkový dělo, což mají právě 8, 9, 10. Ovšem to, že nemá padebečko pancíř, bych úplně tak nebral vážně, jelikož pancíř korby, to je přímo zde, má 170 mm. Potom se podíváme v Armor Vieweru, jak to teda na tom tento stroj s pancířem je. Hlavní divizou, kromě toho, že ten tank neskutečně krásný a s tou modrou klanovou kamufláží je úplně úžasný, když ta zelená francouzská barvička je taky moc hezká, tak jeho hlavní divizou je toto zásobníkový dělo. Je to 120 mm, jenž má v zásobníku 3 granáty. Pravděpodobně největší silou tohoto děla, kromě prémiové APCR munice, je doba nabíjení granátu v zásobníku. Na rozdíl od T57, což je přímý konkurent tohoto stroje, protože to je další desítková zásobníková hevina, která nabíjí mezi ranama 3,3. A toto nabíjí 2,5. Takže s 57 vysypete ty 3 rány, vlastně první máte nabitou, vystřelíte 3,3 sekundy, vystřelíte 3,3 sekundy a vystřelíte třetí, takže za 6,6 sekundy vystřelíte 12 damage. S tímto strojem zvládnete tuto hodnotu již za 5 sekund. Ona se ta sekunda a čtvrt nezdá jako moc, nicméně obvykle to je tak, že za těch 6 a kus sekundy ten tank stihne zajet. U toho padebečka má ten zásobník takovou impulzivní sílu, rozdání toho damage, že ten stroj, nebo to dělo je určitě lepší. Ovšem, drawback je teda, že sice jsme ušetřili 1,3 sekundy v zásobníku, ale protáhl se nám reload celého zásobníku o 3 až 4 vteřiny, protože 57 nabíjí zhruba 18 až 19, záleží na vybavení a tohle nabíjí skoro 23. Takže, tak. Co se týče průbojnosti, tady to je velmi, velmi zajímavý průbojný APčka, což je v celku klasická hodnota 250 mm, jako stačí to na ty devítky, ale přece máte zásobník a vy potřebujete probít ideálně všechny rány, protože když ze zásobníku probíte pouze jednu ránu, tak ten zásobník je vám k ničemu, vy potřebujete prostě dát ideálně všechny ty 3 rány, abyste využili tu schopnost toho děla dát hodně damage za krátký čas. Když dáte málo damage za dlouhý čas, tak je to úplně k ničemu ten zásobník, jednoduše. A proto se nám nabízí tady alternativa, to v podobě podkaliberních granátů, který mají 340 mm penetrace. Když se podíváme na desítkový heaviny, tak se můžeme podívat, že vlastně všechno, kromě IS-7, Mauze a EVBčka, má heaty. Většinou to je právě ta penetrace těch 340,
S4 má 340, E5 má 340, 50 má 340, E100 má 334, tato má teda trošičku zvláštní. A pak dále, potom máme tady EVBčko, který má 326 na APCR-ku, I7 má 303 na APCR-ku, MIŠ má 311 na APCR-ku, jo, takže vidíte, že nejen, že to PDBčko má největší APCR penetraci ze všech desítkových hvin, ale rovněž je to taky APCR-ko, který má hned několik výhod. Lítá hodně rychle, s tím strojem se úplně krásně přesazuje a střílí na velké vzdálenosti s tím APCR-kem. To je teda trošku nevýhoda, že APCR-ko ztrácí na velkou vzdálenost penetraci. Ale na druhou stranu má normalizaci, to znamená, že neguje pancíř. Neguje pancíř a to konkrétně o 2 stupně. Takže pokud střílíte například na ocelový plát, který je pod úhlem 10 stupňů, tak to APCR vám zaručí, že jakoby tam efektivně bylo pouze 8 stupňů. APčka mají 5, takže mají 5 stupňů normalizaci, takže jakoby tam bylo pouze 5 stupňů při tom 10 stupňovém plátu. Plus prochází přes pásy a přestavný pancíř. Například Heaty, například IS-4, Heaty nemají normalizaci, takže mají tendenci dingat sklopený pancíř a požírá je pásy a například u IS-7 tady přestavný pancíř. Můžeme si tady představit například Super Pershinga, což je asi nejtypičtější zástupce přestavního pancíře, protože tohle všechno je přestavný pancíř. Takže tady byste přesně Super Pershinga neprobili, i když byste měl právě třeba desítku naloudovanou goldama. Každopádně PDBčko tyto problémy mít nebude, jelikož má ty APCR-ka, což je opravdu výborná prémiová munice. Dále tady máme Hčka, který má 65 mm penetrace, dá se to použít například na zadky nějakých třeba například amerických desítek, protože ty mají málo pancíře. Na zadky jiných PDBček například, to je super. A proběte tím třeba i zadek ruských medek. Damage na APčku a APCR-ku je klasických 400, jako mají všechny 120 mm díla na týru. Nejenom na týru, asi všechny 120 mm díla mají 400 damage a pak 515 na Hčku. Je to pěkné, když probijete třeba všechny 3 Hčka do takového třeba stokového Leoparda PTA, kterého si dáte s malinkým rolem, musíte si rolnout opět víc na ty 3 náboje a dáte si ho na zásobník během 5 sekund, no proč ne. Nebo tím vysypat třeba grilla, 140 do zadku, nebo třeba petna, E5, E4, E3, no je to prostě krása ty Hčka. Ale to není všechno, dámy a pánové, protože toto dělo nám nabízí další dva výborné aspekty, a to je přesnost a čas zaměření. Přesnost je 0,31, toto dílo je opravdu velmi přesný a ani se moc nerozměřuje za pohybu, ani za otáčení věže, takže toto dílo je opravdu hodně, hodně přesný a úplně má to ten stroj má uchvatný čas zaměření, uvidíte v replay a pak v poslední jedné nebo dvou hrách, který budu hrát live, protože prostě nemám dost replayů, mám jeden replay a chci dát do toho videa aspoň tak 2-3 bitvy, abyste trošku viděli ten gameplay s tím strojem. A uvidíte, že ten aiming tam je vážně výborný. Ale se podíváme teda, co se týče charakteristik výdrže. Stroj má 2100 HPček, což je opět někde v průměru. Například má to i EVBčko, opět si filtrujeme to. IS-4 má třeba víc, ale IS-7 má míň, S-tovka s myšákem. Myšák má teda 2,5, S-tovka má 2300, E5 tam má 2000, takže tam je to opět míň a 57 je na tom stejně jak E5, takže HPčka jsme na tom zhruba tak uprostřed, možná spíš trošku pod průměr. Pancéřovi. Tento stroj má pancíř, a to v uvozovkách má pancíř ze předu. A to jenom tady. Protože ta věž má 150 mm, vidíte, že není moc naklopená. A 150 mm na desítce je opravdu hodně, hodně, hodně málo, když se podíváme například na IS-4, která má na věži 250. Nebo IS-7 240. Takže 150 na velikánský věži desítkový heviny, která je tak nějak trošku předurčena k tomu být vepředu, ačkoliv takto se PDBčko opravdu nehraje, opět uvidíte v replayích, jak ho zhruba hrát.
Je to problém. Nicméně 170 mm ho opravdu brutálně naklopeného spodního plátu už dokáže něco ocinkat. A i ten spodní plát, tam jsem se uřekl, vrchního plátu, spodní plát dokáže odingat taky velmi, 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 velmi hodně. Opět se podívám potom v Armor Inspectoru, jak to tady je s efektivními hodnotama. No, ovšem, kde tento tank nezáří, jsou boky a zadek. Bok věže má ještě 50 mm, to znamená pozor, overmečnou vás tam pouze 152 mm výděla ruských TDček a 155 mm výděla amerických TDček. Grill E100 vás tam neovermečnou, protože jejich kalibr není třikrát větší, je pouze třikrát, má 150. Potřebovali byste 151, abyste je overmečli. A pak samozřejmě prase a hvězda. Takže boky věže, a ovšem tady se bavíme o overmeči při brutální nouhlování, ale prostě to jde probí úplně kamkoliv. No a pak tady máme těch 30 mm, které jsou na zadku věže, zadku tanku a boku tanku. Tím pádem s tímto strojem naprosto nepřichází v úvahu se jakkoliv úhlovat, protože tady už je ten overmeč docela legitimní zmínit. Vlastně všechny tanky na týru 10 mají větší kalibr než 90 mm, takže jakmile se jenom malinko naúhlujete, tak vás sem prostě probijou a je jim to úplně jedno. Plus 30 mm probít Hčkem, jako prostě naprosto bez problémů. Třeba taková hvězda, nebo prostě takový ty tanky, co mají velký děla a dávají na Hčka hodně velký damage, tak jakmile se vás odchytnou na bok nebo na prdel, tak vás to opravdu štípne, opravdu vás to štípne. Tak, dál tady máme pohyblivost. Tento stroj disponuje docela dosti silným motorem, který má 1320 koní, který jsem ještě podpořil teda velkým benzínem. Stroj váží 62 tun, takže váš power to weight ratio je přes 20, což je na desítkové hovnu opravdu hodně. Rovněž vaše maximálka je velmi pěkná, 50 km za hodinu. Stroj možná trošku pomalu akceleruje, ale tu rychlost si drží. Rychlost si drží poměrně i do kopců a je to nejpohyblivější desítková hvina. S maximálkou se jí vyrovná IS-7, která má rovněž 50, ale nemá nic daleka tak silný motor. Protože je těžší ještě o 6 tun a má motor o necelých 200 koní slabší. Takže je to takový skoro i metko. Tento stroj mě opravdu baví taky hodně kvůli té jeho pohyblivosti, ale hlavně protože má zásobníky a miluji zásobníky. Co se týče otáčení 30 stupňů otáčení tanku, 36 takřka 37 stupňů otáčení na věži. Tento stroj není úplně jednoduchý se utočit, ačkoliv pokud byste měli třeba Leoparda anebo ve starém matchmakingu, kdy osmičky mohly potkat desítky, třeba RUčko nebo Lightweighta, tak tam by už byl možná trošičku problém. Nicméně jste schopni si 90% tanků, který si vás začnou obtáčet, tak je stíhat. Což je důležitý. Ještě si určitě dovolím zmínit dohled tohoto stroje, což je 292 metrů, který teda podporu optikou a ventilací. A ještě tady teda horkou kávou, která zvyšuje 10% mistrovství posádky. Tento stroj má v základu 260 metrů dohled, pokud se nepletu. A je trošku škoda, že ta hodnota nepoleze přes 300, ani když si sem dám to malý žrádlo, tak to nebude přes 300, bude to 296. Ale nevadí, přes 300 na takhle už dobrým tanku by bylo opravdu brutální. Tak, podívám se na vybavení, který doporučuji namontovat. Doporučuji namontovat teda skládanou optiku kvůli tomu dohledu. Doporučuji namontovat stabík, protože vlastně stabík je dobrý dát úplně kamkoliv. A jelikož tento stroj velmi dobře zaměřuje, tak bych opomněl vylepšený pohon děla a dal tam tu ventilaci, protože tam není nic moc co dát. Optika, ventilace, stabík je opravdu nejlepší řešení. Dávat tam třeba optiku. Pohon stabík je podle mě blbost, protože ten čas zaměření je fakt dobrý a podle mě není potřeba ho zlepšovat. Spotřebáky, klasická trojkombinace, dvoje opravy a tentokrát samozřejmě to zásobník nemůžete použít adrenalin, takže zvýšený výkon motoru. Zásoby, tady je to už hodně variabilní, určitě to vylepšené palivo za mě, protože zvýší, vy máte přece 1200 koní v základu a 10% z 1200 je 120, takže vám to přidá 120 koní, je to docela signifikantní nárůst a je to poznat potom v bitvě. Potom velký žrádlo, takže žrádlo je snad samozřejmost. A ochranná sada, jelikož tento stroj do zadku, v podstatě co rána do zadku to hoření, co rána do věže sem,
Střelec jsem velitel. Případně pokud vás probije přímo sem dopředu, takhle, tak tady je driver. A do boku munice. Takže ta ochranná sada určitě je na místě. A munice, stroj vozí 56 kusů munice, takže máte tu celku na výběr. Já tu vozím dva klipy háček, protože se můžou hodit. A pak 25 a 25, což je stejný počet. Mám tady hodně goldů, protože jak jsem už zmiňoval, když jsem řešil penetraci, potřebujete probíjet se zásobníkem a ty APčka přece na takový třeba IE7 nestačí. A já opravdu střílím v podstatě takřka 80% lidí pouze goldy. Ano, s tím dostrem nevydělávám, ale tak desítky nejsou na vydělávání. Ale nemám tam těch goldů nějak moc, protože těch 25 a 25 je v pohodě, až když jsem třeba fakt jediná desítka mám proti sobě devítky, což je třeba metka, který můžu brát do boku, tak je zbytečný to goldit. Tak kamufláž samozřejmě doporučuji dát, máte na výběr tady z těch národnostních francouzských, nicméně já jsem zastánce McLanové kamufláže na všech tancích. Nicméně například ten verdunský les na tom 5Bčku je fakt hodně pěkný. No nic, každopádně jdeme na ten jeden replay a potom si ukážeme jednu nebo dvě bitvy naživo. No tak jdeme na to. A ještě předtím jsem zapomněl, podíváme se na ten pancíř. Tak, samozřejmě se jedná o model z PC Vodka, kde je 5Bčko krásně v HDčku a je opravdu hrozně pěkný. Nicméně ty hodnoty pancíře tam jsou naprosto stejný. Tak jdeme na to, začneme tu věží. Ta věž, tady dle koukám, to roste až k 200 mm, ale to jenom proto, že tady je tohleto na uhlováníčko. Když se na to podíváme, řekněme, že bude stát přímo před ním, tak já jenom pojedu po té věži, jo? Tady je prostě 100 mm, nějakým způsobem, somehow. Tady to stoupne zase k 200 a tady pak díky tomu malinkému úhlu, tady 170, tady 150, tady 120 a tady na tom takzvaném turret ringu, to strašně kolísá od 130 po 150 a tady to je vlastně úplně stejný. Tadyhle konce jsem tady zahlídl nějaký červený rikošet. To co je tady za červený rikošet? Aha, to byl tenhle ten nějaký, co si ten. Tady koukám, že ještě nevím, jestli to je v tom blicu, ale tady je nějaký kulometný port, který má dokonce 80. To je fakt hrozně málo, to probije třeba i taková čtyřka. No a pak ty kopule, které mají prostě 100 mm. S tím, že ta, když budete stát proti 5Bčku napřímo, tak ta pravá je větší, takže doporučuji střílet právě do ní, protože prostě máte větší pravděpodobnost, že se trefíte. Co se týče toho té vany, tak ten spodní plát, vidíte, že tady má opravdu brutální uhlování a tady dole, to je až ke 400 mm. Tady na těch bocích, pokud už budete střílet do vany, tak doporučuji střílet právě do těch boků, protože tady se napojují kolečka, nevím, jestli to bude vidět, tady se prostě napojují kolečka a tím pádem takhle na krajích té vany to jde penetrovat, tam je maximálně kolem těch 200 mm. A pokud se trefíte přímo semka k tomu pásu, tak je tam kolem stovky, to není problém penetrovat. Ta vana, ten spodní plat je teda brutální, prostředek je kolem těch 300 mm. No, tady jak koukám na tom sváru i nominálka 230. A ten vrchní plat potom má těch 170, ale vidíte, že díky tomu naúhlování jsou ty hodnoty docela vysoký. A obzvláště třeba potom, co desítkovým metkům zhoršili penetraci, tak vás ten vrchní plát docela slušně podrží. A logicky nikdo nebude střílet do tohohle strašně naúhlovaného plátu, který v té hře ještě svítí úplně rudě. A pak se ještě podíváme na ty boky, tady to je prostě 50, to nebudu nějak moc analyzovat. A boky 30. Zadek 30, na věži dokonce zadek 20, až takhle bídný to je, na vršku 10. Takže tak, na podvozku 20, ale to už je jedno. Takže tohle by byl teda pancíř 5Bčka. Takže, co jsme se z toho vzali? Pancíř je tady a tady a to je úplně všechno. Jinak weak spoty tohoto stroje je takhle.
tahle ta kupolka, jo, tahle ta kupolka, takhle tahle ta kupolka. Říká se tomu věž, tak to je jeden weak spot. Pak ty weak spoty tady u těch koleček a pak to je takhle weak spot, ten bok. A ten zadek je taky docela weak spot. Koukám, že u 57, tadyhle ten zadek věže, které je právě takhle dolů, ta věž je mimochodem oscilační, pokud jste si to ještě nevšimli. To znamená, že vlastně se ta věž elevuje s tím dělem. Tomu se říká turretring a v tom sedí ta věž, tím pádem, když zvednete dělo, se můžeme podívat, tak se zvedne i zadek. Což, a to jsem ještě zapomněl zmínit, deprese toho děla je úplně výborná, je to 10 stupňů, takže s tímto strojem můžete krásně koukat přes kopce a taky to uvidíte v replay, dá se s tím moc pěkně operovat. Ale abych dokončil myšlenku, tahle ta část kosená u 57 dingá, protože tam není prostě 20 mm. Tady to je overmatch i pro pětky, nevadí. Jdeme na ten replay a pak na tu jednu, dvě live hry. Ať už to máme za sebou, už takhle bude ta recenze dost dlouhá. No, teda replay, o kterém jsem již mluvil. Řídím pade Bčko, jak překvapivý, že ho nebudu řídit stovku, když je to recenze na pade Bčko. Každopádně jsme na mapě Castile, což je moje pravděpodobně nejoblíbenější mapa. A máme teda tu pro tento stroj lepší bázi, protože se můžu rozjet nahoru. A když budu píkovat tam, tak jak mě uvidíte píkovat této hře, tak jednoduše nemůžu dostat takový peklo od těch TDček, jako kdybych měl na té druhé straně. Nal jsem se sem nahoru, abych tady spotl hned nějaký tanky a opak okamžitě jsem si zajel, abych nedostal zbytečné rány. Každopádně už teďka jsem si naspodil 4 tanky, což je přesně můj spotting playstyle z lightu. No, tak teďka. Vidíte 57, nabijím goldy. On nestihl ani zareagovat, ani nevystřelil 2,5 sekundy. Pak mě dingne 2,5 sekundy a jelikož on nabíjí 3-3, tak jsem měl dostatečnou rezervu do něj dát tu třetí ránu. Takže než jsem to celý popsal, tak jsem si dal v průměru 12 damage a přibím zásobník. Těch 2,5 sekundy je opravdu velmi málo. A pozor, nějaký medečko už mě střílí z midu. Je to 54, je to 140, nebo je to leopard? Podle HPček vidíme, že to byla nejspíš ta 140 a 54 stoková, což je super. No a hnedka si do ní začnu sázet. Jedna do 54, druhá do 140 a třetí do 54. Zatím jsem si to spamoval těma goldama, oba zásobníky šly full gold, protože chci prostě probíjet, ale už teďka má v průměru 2400 damage, což je damage, který je i pro třeba great hráče, podle venka, docela slušný. I7 tady zabíjí toho Conquerora stokovýho. No já teďka dělám chybu, já si nenabím goldy, já pečkem dingam 54, to byla škoda, takže opět teď už mám v zásobníku pouze dvě rány. První jde do kolečka I7, bohužel bez detreku, druhé už detreklo I7. Už teď mám přes 3000 damage, dostávám od 140 munici do boku, to je o to, o čem jsem mluvil, proč je dobrý tam mít protective kit. A přibím. Každopádně už teďka mám docela nadprůměrnou hru, mám zhruba ty 3000 damáže. A teď bych si už mohl spokojně umřít, ale jak vidíme na skore je to 1-1 a já se opravdu umřít nechystám. No tak teďka, jediné co udělám je, že si zmáčknu dvojku, nabiju goldíky a dám si damage. S75 mě dingla, I7 mě dingla. Mohli jste si všimnout, že jsem nešel po killu, protože ten kill by mi dal jenom malinko damage, tak jsem šel radši po té damage do té I7. Už teď mám zhruba 4200 damage a bohužel jsem dostal dvě rány od těch medek na midu. Jelikož leopard je nahoře, tak je mi jasný, že to byla ta 54 a ta 140, která mi bohužel ještě předtím, než jsem si jel dolů, stihla dát další ránu. Tady jsem přesně dobil a golem jsem se zabil 140, že už teďka si blížím tak k 4600 damage, bajvočko. No a mám dvě rány v zásobníku. Ten Alien, což je taky autoloader, doufám, že tu 140 moc nepoškodí. Já jí dávám jednu ránu a druhou ránu, což je dalších 800 damage, takže už teď mám nějakých, kolik pak by to mohlo být, 5400 bajočko, zhruba, možná trochu víc, nevím. A teď přebím, vidím, že si ještě můžu nechat dát ránu od 140 případně a teď jsem si teda myslel, že ji už nezabiju, protože pade 4 na ní jede, ačkoliv byla stoková ta naše. 140 mě teď trefila, I7 na ní jede. Nicméně 140 jsem stihl, teďka stihnu i toho leoparda krásně. Bohužel bych si mohl dát krásnýho Reapera, neboli 3 killy po sobě třema jdoucíma ranama. Bohužel tuhle ránu jsem misnul a kdybych si najel hned sem, jak kde jsem teď, tak bych nejspíš tu 54 zabil. Mohl jsem z toho ještě trochu víc
vykrouhat. Ale nevadí. 6173 damage, první třída, high caliber. Ocelová zeď, což s parvečkem není nic nějak jako obvyklýho, ale jelikož byl trojnásobeček, tak to byly i pěkné zkušenosti docela. Vidíme taky, že moje efektivita byla vysoká 18, 17 a 17. Tak jo, jdeme na ty live bitvy. No, tak po tamte povedené bitvě teda zkusíme zahrát něco podobného. Ještě vám ukážu statistiky s tímto strojem. 119 bitev, 68 win rate, 3098 damage, měl jsem tam 3100. Zkusíme tam vytáhnout 3100. Tak, jdeme na to. Tento stroj, tak, já se nevím nadvládu, nevadí. Himmelsdorf, dvě desítky. Není to úplně nejlepší mapa, co mají, oni mají heaviny, pak mají jednu, dvě metka. My máme metka taky dvě, takže já bych napsal Mets R, Heavies L. A nebo All Air, taky možnost. Tento stroj jsem měl týden po patchi. Tento stroj vyšel tuším v patchi 3.6. A nebo 3.5, 3.6, tak něco. A já jsem ho měl, aha, tak tým řekl, že prejne, nevadí. No a já jsem měl tento stroj do týdne, já jsem měl našetřený opět strašně moc flíček a hodně jsem skipol a vlastně jsem přeskočil na pětku jsem odexpil, šestku jsem odexpil, sedmičku jsem skipil, osmičku, devítku jsem odexpil s tím, že pět, šest, sedm, osm, devět jsem dával úplně rovnou full do topu. Tady mi bohužel ty dvě sekundy nestačily, abych dal do toho pétáčka druhou ránu a tady jsem se tam nekoukal, což je škoda, mohl jsem dát ránu tomu Alienovi. Již co zastavil. No a vidíte, že teďka jsem třeba samého bouncnu, já si trefil ten vrchní plát. Jak tady vidíte tu depresi, úplně brutální. Takhle tady můžu takhle nakukovat. Je tu docela dlouhý ten reload toho zásobníku, ale na to je třeba si zvyknout, prostě když přebíte, tak si někam zalezete a jste v pohodě. No a já teďka si tady udělám brekeke tady na tu E-stovečku, protože on tady dělá pík s tím grillem. Byl vystřelil. Tak já se tady musím budu tlačit. Ona mi dala ten track. A já ho tady prostě vygoldím, protože já potřebuji penetrovat. Mám teda pět rán, bolavá hlava, v PTAčku teda umřel. Škoda, že jsem tam nedal ty tři rány. No, na to ale je na kašlu, protože toho si vyřídí pade čtyřka. A já pak za těch 6 sekund, až nabiju, tak jsem zabít tu E-stovku na zásobní, takže teď si už vyjedu. Na IS mám je Dingla 2, dám si ho na pás, super. Tak třetí rána bude do IS-7. No a ještě tam je nějaká Tortina a 520, což je mimochodem taky hrozně OP tank, je to devítka, na který jsem měl skoro 2900 a říkal jsem si, že to na žád další nedám. Pak přišel Conqueror, na kterým jsem měl skoro 3000, ale nevadí. 5 sekund, ta Tortina ideálně, kdyby mi nezajela, to bylo super, super. Tak jedna, skoro 500 roll, těší. Já jsem zkoušel, jestli stěnu tu parško drás, protože hečkem do boku by ho to opravdu štíplo. To teďka au bolí. Aiden umřel. Paráda, ale je to 4 na 4, já si tady asi počkám těch 12 sekund, i když teďka ta Tortina vystřelila, takže já se tady odsouvám a asi pojedu zabít tu 520, protože je to opravdu nebezpečný stroj. Tak já jsem byl ještě prý. Nicméně, ten lading TSM nebyl vůbec legitimní, to bylo kolik. Tak. Zaseklo, co si. Tak já ho zabiju. Nezabiju, protože ho dinku dověže. Tak, dobrý, naštěstí, kdo mě zachránil. To je škoda, tohle jsem měl penetrovat. A vidíte, že právě v této bitvě jsem ani moc negoldil. Vyslil jsem v uvozovkách jenom 6 goldů. Ten Gerdel tu sedmičku zabil. A tak to byla slušná bitva. No, nebylo to úplně nejhorší, si myslím. Damage je 4800, tak já si myslím, že dokud mi se zasplnil, že tohle to nebyla přímo ostuda.
ten grill, jaký to je hráč, no. Není nejhorší, všem ani nejlepší. To je akademka Steel Brotherů. No. Bolavá hlava, ten je super unik určitě. No, tak. Máme na 300, máme na 300. Tak ještě ideálně to udržet po této bitvě. Ukážu vám tady ještě jednu. A potom si na závěr řekneme ještě nějaký shrnutí ohledně toho tanku. Zase jsem nevypl nadvládu. Máme proti sobě četů z háček, super. Minimálně ta jejich E3 mě bude fokusovat. Ach jo, no, to se dá dělat. Já půjdu na mid, doufám, že mě ta E3 s tou buffly nevykempí hrozně moc. Půjdu tam něco nasvítit. Vidíme. Mám furt chuť si koupit tu 520 na zpátek, protože to je tak strašně dobrý tank na ten týr. On je na ten týr lepší než ta desítka. Ale má nevýhodu, že nemá depresi, má to, že má 6 stupňů, no 7, to je málo. Ale například, jakože couvá 20 za hodinu, tohle couvá max 15, myslím. Jak neprobil suku T62? Jaja. Tak, tady se ma tady pojede. Tak jsem ho probil, ale to byl špatný trade. Tuhle tu mapu nemám rád. Nemám rád, zvláště s tímhle tankem. No, ty metka nás tady flanknou, to je jasný. Já tady teďka budu sám a umřu tady, protože já nestínu prostě peknout za těma našima, že jo. Tady ta šedá dvojka. Teda ne, šedá dvojka, tady čtyřka, šedá dvojka, tu zatím ještě není. Já jsem z těchto druhů, škoda. Tak. Mám chuť se trochu přebít. Ne. Dobře, že jsem se nepřebil. Tak, super. Petáčko na ránu. Petáčko na ránu, to je teďka dobrý vědět. Že se teď zalezu. Přebiju si. Petáčko zabijte. To bude super. Věřím, že ještě pro mě ušede dvojku, která teď bude přijíždět ten hill. A já se tady neschovám. Ještě s tím je myslím. Mám trošku strach, že ta E3 přejede ten Ridgeline. To by bylo docela ve slušným rejži, ale já teďka si budu docela trošičku konfidentní. Doufám, že nebudu overconfidentní. A najdu si na tu šedou dvojku s tím, že ji vysím. Protože já se od něj ještě můžu nechat dvakrát trefit. Jedna. Teď ho prostě už vygoldím a potřebuji probít rány. Tak. Dvakrát mě trefil, dobrý. A teď potřebuji, aby mě ten leopard pokryl, kdyby na mě rushovala ta šedá dvojka. Zajedu si tak, aby kdyby na mě rushnul ideálně, mě měl nice pěkně. Tak přesně jsem potřeboval, aby mě to buď ten leopard nebo to PTAčko pokryli. Je super, a teď je tam ještě wafle. Já se nebudu hečkovej klip, ne. Já si tam nechám normální klip, protože hečka mi myslím, že to bylo přecazovalo. Bude to APčko. Já jsem nechtěl to hečko pokazit nějak do pásu nebo tak. Takhle jsem měl jistotu v průměru 12 damage. No a 4000 damage, opět docela dost slušná hra. No. Hoši potahali docela nicméně. Já taky. Takže damage jsem si zvedl na 3120, to je pěkný, to je pěkný. Tak, o tomto stroji teda si myslím, že to je subjektivně vzato s FVBčkem, což je další brutální tank, taky na něj někdy musím udělat recenzi, protože hráč, který ani není super unikum, vysí a má na něm skoro 3,5 damage, to je co brutální. Je spolu s FVBčkem nejlepší desítková v úvozovkách Heavina, v porovnání s 57 jasně vyhrává PDBčko, protože je prostě lepší. Líp se jim s ním hraje z důvodu, je mnohem pohyblivější, má lepší dělo, má kratší interclip reload, což vyhovuje mým playstylu, má 10 stupňů deprese,
To už jsem asi říkal. A ta pohyblivost je opravdu X faktor, který by u mě asi rozhodl. Možná. No, pohyblivost tou depresí, těch 10 stupňů deprese je pro mě taky opravdu důležité. Já mám rád tanky s depresí, pohodlně se s tím hraje. Každopádně, to by bylo teda všechno. Já bych mi chtěl moc poděkovat těm odvážným, kteří dokoukali toto video až sem. Pokud se vám tato recenze líbila, pokud byla dostatečně užitečná, naplněná pro vás informace, určitě ji můžete ohodnotit lajkem. Váš feedback v komentářích je taky very appreciate, jak by se dalo říct anglicky. Prostě váš feedback je potřeba, samozřejmě, že ano, abych mohl zlepšovat svou tvorbu. Pokud chcete vidět další videa, tak můžete kliknout na jedno z videí na obrazovce, které právě vidíte, přesměruje vás přímo na nějaké další video. A pokud se vám bude líbit moje tvorba, můžete taky odebírat kanál tlačítkem uprostřed tohoto videa, abyste nepřišli o další videa. Já vám teda ještě jednou moc krát poděkuji za sledování, udělejte si padebáčko, protože je fucking OP a mějte se. Já jsem Xero a ahoj.